Ahoj, já jsem Milan Tichý a tohle je můj světový Dream Team. Na post brankáře bych zvolil Lukáše Bauera, protože si myslím, že i ve světovém měřítku je pořád nejlepší. Na post levýho obránce bych zvolil Robina Nilsberta kvůli jeho střele. Na post pravýho obránce bych zvolil Martina Estholma kvůli jeho střele. Na post centra bych zvolil Matiase Hobauera kvůli jeho zkušenostem. Na post levýho křídla bych zvolil Rasmuse Enströma, protože pořád patří mezi nejlepší hráče na světě. A na post hrotového útočníka zvolím Alexandra Ruda kvůli jeho přehledu ve hře.